Mladší žáci FC Kuřim zahajovali sezónu také 22. srpna, kdy v prvním utkání podzimu, ale ve druhém kole přivítali v Kuřimi tým Sokola Novosedly, který porazili 9-0. Nejlepším střelcem Kuřimi byl Tomáš Podsedník se 4 zásahy do sítě hostí. Po jednom zásahu zaznamenali Raděk Matěj Oškrdal, Lukáš Holý, Filip Šeptun, Martin Kolár a Vojtěch Krňávek. Ve druhém utkání podzimu nastoupili kuřimští v Ivančicích a vyhráli nad městím FC 3-7. Za kuřimské barvy otvíral skóre ve třetí minutě Vojtěch Krňávek, poté se ještě trefil 3x, Ondřej Vevoda dal 2 branky a Filip Šeptun se trefil 1. Předehrávce 12. kola 1. září remizovali s AFK Tišnov 4-4. O branky v kuřimském týmu se podělili 2 Tomáš Podsedník a jedenkrát se trefil Filip Šeptun a Vojtěch Krňávek. 5. září doma nastoupili proti Baníku Ratiškovice a porazili je 6-2. Branky vítězů dali Tomáš Podsedník 2, jedenkrát se trefil Vojtěch Krňávek, Filip Šeptun, Lukáš Holý a Ondřej Vévoda. 12. září zajížděli kuřimští do Rosic, kde vyhráli nejtěsnějším rozdílem 1-2. Branky Kuřimi dali Tomáš Podsedník a Martin Kolár. 19. září se hrálo 6. kolo a FC Kuřim v něm porazil Spartu Brno B 3-2. Za Kuřim skórovali 2x Tomáš Podsedník a 1x Lukáš Holý. V neděli 26. září se kuřimští fotbalisté střetli ve Veselí nad Moravou s kombinovaným týmem Veselí a Strážnice, které porazili vysokým rozdílem 1-8. V neděli 3. října se kuřimští fotbalisté střetli doma s týmem FK Blansko, které porazili 6-0. Nejprve si blaninští střelili Filhauerem vlastní gól, po něm už střílili jen domácí, ale do stejné sítě, a to Lukáš Holý 2x, Zdeněk Klíma, Václav Radkovský a Marek Tichý po jedné trefě. V sobotu 9. října na hřišti Svratky Brno prohráli 5-0. Vynahradili si to o týden později 16. října, kdy porazili doma MSK Břeclav 8-2. Branky dali Tomáš Podsedník, Richard Zaoral, Ondřej Vévoda, Lukáš Holý, David Kaláb, Liška Chatrná a Antonín Dvořák. V 11. kole vyhráli v lehce posunutém termínu z 23. října na 3. listopadu v Kohoutovicích s místním Tatranem 4-5. 3 branky Kuřimi střelil Richard Zaoral, 2 přidal Robin Janíček. O 3 dny později hráli 13. kolo, v němž zajížděli do Žilinic na tamní Čavku, kterou rozvrtili 0-14. O branky se podělili 3 Tomáš Podsedník, 3 Richard Zaoral, 2 Ondřej Vévoda, 2 Lukáš Holý, 2 Martin Gavanda, po jedné Filip Šeptun a Zdeněk Klíma. 13. listopadu v odloženém 1. kole porazili doma Bčko FK Hodonín 9-2, když se 5x trefil Vojtěch Krňávek, 2x Lukáš Holý a 1x Tomáš Podsedník. O tým se starají Radim Podsedník, Jiří Josefy, Zdeněk Durďák a Josef Obůrka. Hrají ve složení kapitán týmu Tomáš Zlatkovství, Ondřej Vévoda, Lukáš Holý, Zdeněk Klíma, Filip Šeptun, Petr Šmarda, Marek Tichý, Antonín Dvořák, Michal Podsedník, Matyáš Leicher, Tomáš Podsedník, Richard Zaoral a Martin Gavanda. Soutěž vede FC Kuřim se ziskem 34 bodů, o bod méně má Svratka Brno, 3. je Baník Ratiškovice se ziskem 27 bodů. 4. je FK Hodonín s 25 body, 5. je FK Blansko s 21 body,
Šestý je FC Ivančice, sedmý Sokol Novosedli a osmý Veselý Strážnice, všichni tři mají po 19 bodech. Devátý je Slovan Rosice, desátý AFK Tišnov, ty mají oba po 14 bodech. Jedenáctá Sparta Brno B má 12 bodů. 12. Tatran Kohoutovice má 11 bodů. 13. MSK Břeclav z 10 bodů. A 14. ČAFC Židenice 2011 z 9 body. Ještě na závěr jenom pár slov ke starším přípravkám, které vedou Lukáš Šťastný, Petr Studený a Jiří Antoš a Roman Matoušek. Mladší přípravky vedou David Supák, David Muzikář, Andrej Pavlík a Josef Lasák. Nejmladší kategorie vedou Jakub Johaník, Michal Dvořáček, Ivo Peřina a Alena Neumarová. Trenéry brankáří jsou v klubu FC Kuřim Richard Retegi, Michal Zich, Aleš Slanina a Zdeněk Matoušek. Já to musím zaklepat nadmíru, protože tady ta sezona byla opravdu neskutečná. V novodobé historii jsme ještě tak úspěšní nebyli. Když to vezmu od Ačka, který je druhý v krajském přeboru, starší dorostenci jsou druzí v krajském přeboru, mladší dorostenci ti tu svou soutěž vyhráli bez ztráty bodu, takže vyhráli 15 zápasů. Starší žáci jsou v horní polovině tabulky, mladší žáci taky vedou tabulku. Přípravky nám hrají vyrovnané zápasy s přípravkama z ligových týmů. Dostali jsme se na finále Ondrášovka kapu, který se uskuteční tuším v Uničově, kde jsou opravdu už ty nejlepší, 24 nejlepších týmů z celé republiky. Takže já za sebe, za klub můžu říct, že to byla opravdu nejlepší půl sezona teďka v té novodobé historii a s tím obsazením, který máme, trenérským, tak si myslím, že máme šanci pokračovat ve stejné úrovni i dál. Teď se nám podařilo získat ještě od nového roku krajské středisko, takže je to zase další posun v té oblasti práce s mládeží. Takže říkám, takovou sezonu nebo půl sezonu jsme tady v klubu ještě neměli. Takže ta spokojenost je nadmíru velká a teď už by byl čas si ji trošku užít do toho nového roku, no a pak zase začneme pracovat dál. Ten klub se samozřejmě skládá z výboru, z trenérů, z hráčů, samozřejmě zázemí nám tady poskytuje město dokonalý, sponzoři nám pomáhají finančně, takže myslím si, že teď je to opravdu tak optimálně naladěný, že bychom byli strašně rádi, kdyby to tady v tomto duchu pokračovalo další roky.